I see where this road takes me. Hmm, uvidíme, uvidíme. Kam nás cesta zavede? Oh shit, vlci. Je z nich něco? Vypadá, že ne. Oh, medvěd. Samý lepší. Jo, on nakonec hází šutry. No, ok, přímo mezi ně, výborný nápad. Další pec. Schválně. Odnes mě. Uvidíme, kam mě to odnese. To byla i ta... OK, lítající pec. Oh, wait, počkej, to mě přenáší mezi pecema. Oh. Oh, OK, fakt, že jo. To je dobrý. To je přenašedlo. Oh. Mluvící strom. Dej mi předmět a já ti povím tajemství. Ha, co mu dáme? Dáme mu tuk. Já se nechci ničeho zbavovat. Máme ale 3 mědi, tak můžeme dát 1 měď. Fálně. Ty šmejde. Zautočíme na něj. Tak jo. To je parchant. Ještě jednou? Ne. Jo? Ne. Co? A jo. Hejzle. OK. Dobrý, necháme ho bejt. Hau. Ah. Mě zajímalo, co dělá tohle. On si líže rány. A ah, on se léčí. OK. Body part. Cool, cool, cool. Oh, shit. Baba Yaga? Ne. Kuřecí paní. Úžasný. To musí být vejce. Vejce. Oh yes, can you imagine? You could feed a whole village with a single egg. Imagine the omelette. No ta omeleta by byla teda hodně slušná. A představ si tu pánev, na který by si ho musel udělat. Co jí? Bojím se zeptat. She loves enchanted corn cobs. Corn cobs. Bring one to her and she'll do anything you wish. Okay, budeme muset něco najít. Počkej, máme kukuřici? Já mám možná kukuřici. Nemám kukuřici. Corn. Hotstone. Gill. Okay, my musíme najít kukuřici, aby nás pustila. Ty. I want to pass. Not until you bring her an enchanted. Okay. Jo, ok. Jo, vrátíme se, musíme najít očarovanou kukuřici. To budou nepřátelé, to je úplně, no jasný. Oh. Oh, ty svinucho. Dobře. O, počkej, já to můžu podržet a můžu mířit a můžu zvednout asi intenzitu. Či vůbec, OK. Dobrá, stála mi to půlku zdraví, ale... Zlomená podkova. Ha, to vypadá velmi...
velmi bezpečný tohle místo. Oltář. Můžeme mu nabídnout, můžeme se modlit, můžeme vyčistit, můžeme zaútočit. Vulkan, něco spadlo? Jo, tak se vrátíme. Pomodlíme se. Oltář už je. Jo, vy si můžete vybrat a na základě toho vám něco vypadne prostě vždycky. Něco, co koresponduje, nebo můžete si vybrat něco, co koresponduje s vaším charakterem, že jo? Líp a něco vám vypadne. Kočičí ocas. Nikdy nevím, do čeho... Oh! Kladivo se odráží od nepřátel několikrát. Počkej, jak se vrátíme. A je, tady je kukuřice. Chlapáku, dej mi kukuřici. Tak, jo, my si zase můžeme rozhodnout, že jo, buď toho zbudit, anebo mu to ukrást. Jenže my, když se rozhodneme, myslím, že pro tohle, tak nám to zvedne smůlu. Schválně, ukradneme to. No jasně, brutál. To bude souboj nějaký asi. Ne, au. Nažer se. Dobrá. Prvé se zbavit těch toho hmyzu. Mi přijde, že občas nemůžu ten hmyz zasáhnout na blízko takhle. Vole. Byste se mohli, pánové, zranit sami, ne? Ideálně by to bylo je zranit oba dva zároveň. Ne, do prčic. Aby museli oba dva zároveň hibernovat. Ty vole, přicházím o moc zdraví. Tak, bábo, mám pro tebe. Tady máš učarovanou kuřici. Oh, nechala nám dárek. A bába zmizela. Zlaté vejce. Co to je? Co to dělá? Tady. To je talisman? 300 peněz. Vejce zcela ze zlata. To je paráda. Oh wow, co je tohle? OK. Oh! Oh shit. Okay. Takže hází tenhle šmejt na zem, ten tam zůstává jenom chviličku a pak skáče. Oh. OK. Au. Jo, a ten šmejt vás omráčí. Tyhle jsem moc daleko.
Vole, to kladivo tam nedo... A nebo možná to kladivo nic nedělá. Jo, ono to taky je dosah a já bych to musel nechat dojet to kladivo, jenže to by mě sejmulo ten jeho hnus, který plive. Ok, to je dobrý. Zkus zničit ty hnízda, vzal mu to dost. Oh, ty hnízda mu vzali dost, ok. Dobrý, jsem se nevšiml. prosím, ušetři mě, nechci zemřít. Zaútoč. Ušetři. Požaduj platbu. Hoď si mincí, by byl zajímavý run za hlupáka. Ušetříme ho. I will let you go this time. Thank you. Take this and use it when in need. I will come to your aid. Farewell. Přijde nám na pomoc. Bukovač Twig. Co to je? Kde to je? To je tohle. Jo, to je magický předmět. Call the Forest Bukovač. Bukovač? Into battle. Truhlo. Ah, shit. Chajda na kuří nožce. K Ivanovi čelem. Okay. Ah. Tak jo, tak jdeme. Za Babou Jagou. Babo Jago. Come closer, traveler. Yaga is my name. I am a great witch, or so people claim. Before I decide if you're sour or sweet, did you think to bring a gift or a treat? I come to you, Yaga, and I need advice. I bring you some gifts. I hope they suffice. Bones filled with worms, taken from a grave, and sweat from a man poorer than a slave. That is quite disgusting, but I will agree. I will let you talk and listen to thee. So tell me, dear blacksmith, what brings you here? Sadness or joy? Joy. Courage or fear? No, ona proklala cara, že jo? No, a my za ní jdeme kvůli carovi. Ona proklala cara. A car za to vyhnal nás, v podstatě, to je politický, to je boží, jo, úplně skvělý dubbing, text, příběh, jako, jo, krásný. Jablko, řekl jsem, že jdem pro jablko. Seek the golden apple, grandma said to me. It's the only thing that can set me free. Tell me, dear Ivan, why should I help you? I am very busy, I have things to do. A promise, a fortune, it's my life, the right thing. Čarodějnice, že by udělala tu správnou věc, zkusíme to. I'm not here to beg, I don't want to fight. So I'll only ask you to do what is right. The effort is small, just some small advice. Where's the golden apple? Tell me, what's your price? So you always want to do what is just. I think I will help you. In me, you can trust. If the rightful Tsar wants strength beyond measure, then the golden apple is the perfect treasure. Jestliže právoplatný Tsar chce nezměřitelnou nebo nezměrnou sílu, tak zlaté jablko je ten dokonalý poklad. Kde? Where must I go now? Is it far away? Don't you worry, dear. You'll get there in a day. In the sunny farmlands between grain and wheat, the apple is there, guarded by great heat. Dangerous. Do I simply take it? Take it. Will I have to fight? Nothing comes for free, but no need for fright. The tree has a guardian who is barely clad. If you steal the apple, you will make it sad. Takže ten strom, na kterém je to jablko, má ochránce. Nevím, co je klét. A když ho ukradneme, to jablko, tak bude smutný.
Where? To už jsme se ptali, where. Where must I go now? Is it far? Don't you worry, dear. In the sunny farmlands between rain and wheat. The apple is there. Díky. Thank you, Baba Yaga, for easing my quest. Now, dear Ivan, I have a quest. When you get the apple down from the tree, please do as I ask and return to me. Jak tě najít? But how will I find you? Are you staying here? Don't worry, my darling. I will be quite near. Go now, my dear blacksmith. Enough with this talk. Find the apple. Go to the farmlands. Walk. The apple is ripened, so you must make haste, or it'll get spoiled and might go to waste. Now go, dear blacksmith. Use your firm arm. Or do you want magic? Maybe a charm? Oh. Blessing, magic, bad luck. No thanks. Počkej, bad luck, jakože mi dá bad luck, nebo vezme požehnání, kouzlo, smůla. Já mám hodně smůly teďka nazbíranou, ale nevím, jako jestli mi přidá smůlu, anebo jestli mi ji sebere. Dám si požehnání. Bless you, child. Oh, myslím, že vybrat takhle, jo, takhle, počkej, bad luck. Remove bad luck, 25 peněz. Buy lucky item, buy unlucky... remove bad luck. Blum. Oh, počkej, ještě. Ne, sorry, bábo. Jo. Tak, blessing. The body is strong, plus jedna body. OK. Že máme docela dost těch... the fate... Your coin purse will take some hits for you. Money can buy health. Oh, takže místo zdraví budu přicházet o peníze. To v něčem bylo. V čem to bylo, že když mě zasahovali, ztrácel jsem peníze? To už bylo v nějakým roguelitu nebo roguelike. Magic. A magic item, if you have on you, for a small price, I can make it too. It too? Máme nějakou kouzelnou věc? Oh, máme tohle z toho. Jo, ono to bude stát 190 peněz. Nebo 190 peněz já mám. Že bych udělala druhou větvičku, že bych mohl přivolat dvakrát. A nebo tohle na odstranění, ne, tak 190 peněz asi mám. Že bych mohla, abych si odstranil smůlu. Nebo aby mi udělala chleba. Schválně. How many do you want, my dear Ivan? I can make many, or I can make one. Oh, za 25 toho. Ugh. Tak to ne. A magic. Počkej, to bylo ono. Blessing. Fate. Co dělá fate? Já vezmem si to. Lily, přestaň. Bad luck. Buy lucky item. Můžeme si koupit nějakou. Jsme dostali glass shard. OK. No nejde ti to, co? Dobrá. Tak asi jdeme, co já vím. Co jsme získali? Glass shard. Reduce bad luck on critical hits. Tak, a tady jsme to dokončili, takže můžeme jít šupadit pryč. Ivan made lots of choices in his quest. What will he learn after he's had some rest? Tak. Udělali jsme spoustu rozhodnutí. A co získáme? Tyhle ty jsou pro nás, jsou righteous a tohle je ten chamtivej. Máme si mind. Jsme získali body, fate a teď získáme plus jedna mind.